You win. Toto. Jak blázen, ty vole. To se nespraví nic. Ah, skoro, skoro. Rematch. Nice, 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 to jsem mu dal krásně. Zas mi ten Tekken jde tak tragicky jak minule. Asi další lolitku. Ah, dobrý jsem udělal. Vůbec, vůbec se nechytám. Fight.
C'è spazio per i dilettanti. Round one. Fight. C'è spazio per i dilettanti. Round one. Fight. A i tak si dá zase toho istého. Fight.
Ugh. KO.
Ale, ale.
Už som myslel, že skoro... Okay, asi mi stačí.